V takových starých příbězích se používal výraz komíně kvílí meluzína. Takže my ji známe z tohohle ohledu. Tadyhle k tomu máte asi nějaké podklady skutečný, reálný? Ano, máme tady podklady, přímo ty vycházejí z historických psaných pramenů. Bájná viděla meluzína, vlastně vy zde vidíte, byla to napůl žena, napůl vlastně někdo říká had, měla rybí ocasy, i v starých ikonografiích se zobrazuje jako napůl had, napůl drak. A ten základ vychází teda ze starého mýtu, už teda, který pocházel ze 14. století, a ten mýtus byl napsán na objednávku šlechticem vlastně nebo vévodou de Berry, francouzským vévodou, který potřeboval nějakým způsobem vymyslet, kde ten rod de Berry vzniknul a z koho vůbec vzniknul. Že ten mýtus, nebo ta bájná víla meluzína byla nadpřirozená bytost a byla jakýmsi předchůdcem právě vlastně toho rodu de Berry, takže toho knížete de Berry. V tom starém příběhu se mluví o tom, že víla meluzína, kdykoliv se objevila nad hradem Lusignan ve Francii, ten hrad vlastně kníže de Berry, tak ona, když se objevila nad tím hradem, tak zvěstovala vždycky smrt někoho z rodu. Proto se možná říká dneska malým dětem kvílení v tom komíně, tak pozor, to je meluzína. Se obávám, že to skončilo s naší generací, asi, že dneska malí, ale dneska to se právě, jsem si uvědomil, jsem řekl dneska.